Podívejte se na tuhletu prasklinu uprostřed místnosti. Nikde u zdi. Náhoda? Ne. Beton totiž pracuje, smršťuje se. A když mu nedáte prostor, vezme si ho sám, jenže ne tam, kde chcete vy. Dnes vám ukážu, jak mu říct kde. Cementový potěr při zaschnutí ztrácí totiž vodu a smršťuje se, klidně o několik milimetrů na metr. A to už je víc než dost, aby to prasklo. A pokud to nerozvrhnete, praskne si sám, uprostřed místnosti, pod dlažbou, pod vinylem, tam, kde to bolí nejvíc. A teď pozor, tohle si lidé pletou. Jsou dva druhy spár a nejsou to samé. Smršťovací spára, říkáte betonu praskni tady nebo tady. Připravíte mu místo, kde se může bezpečně smrsknout, kontrolovaně. Tam, kde chcete vy. Dilatační spára, to je jiná liga. Oddíluje celé konstrukční celky a jde přes celou toužku potěru. Tu jen tak naříznout nejde. Norma to říká jasně, maximálně 36 metrů bez dilatace, maximálně 6 běžných metrů na jednu stranu. Ideálně tvar blízko čtverci. Dlouhý, úzký obdélník, bez rozdělení. Recept na katastrofu. A teď to nejdůležitější. Okrajová dilatace. Od stěn, od sloupů, prostupů, povinná vždy. Páska 5 až 10 mm přes celou toužku potěru. Stojí pár korun, ušetří tisíce. A načasování? Tohle okno nesmíte propásnout. Smršťovací spáry se řežou po 12 až 24 hodinách po betonáži. Ne dřív, ne později. Dřív hrana se rozpadne, později beton praskne sám. Hloubka řezu, třetina toužky a výstuž, ta se nikdy neřeže. Správná dilatace nikdo nevidí, ale špatné uvidí každý. A oprava hotové podlahy mnohonásobně dražší než páska a hodina práce navíc dnes. Máte konkrétní podklad? Napište nám nebo se zastavte u nás na prodejně v Hostivaři. Dole v popisu máte prověřené kotouče na řezání betonu a příště, jak připravit podklad a jak správně vyplnit spáry. S námi už víte jak na to. Mějte se. Čau.